to líbila? Pozor, pozor. Lili, bacha, máš baškory, nedělej. Aniž by to trénovali ve školce, no. No. Máš linky jenom. Nevím, jak to Udělej malá. Malá. Pušť Laurinka. Pokoutnouka polavila. Malá. A malej Honzík. Vstane. On ti pomůže. Dobrý. Se unavila, viděla byško. Pojď. Oni jdou trénovat. Jděte do pokojíčku si hrát, jděte se kouknout, jaký tam jsou hračky. A nemusí. S sebou to ne, to nejde. To ne. Ja, bác. Tak a běžte. Nevadí, běžte. Jdete? Kam půjdete? On zabere balon, Laura se nehá do postele. No. My jsme koukali, my tam ale musím se vypočítat, že to zavřela. I pak já tam dostanu s poťákem. Co tu děláte? Ne, uliční.